Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítejte u siderického kompasu. A já jsem se teď před natáčením tohohle pořadu ladil o něco víc na sebe a cítil jsem jednu důležitou věc, že nechci v siderickém kompasu a působit jako ten, který ví všechno a jako ten, kdo má vždycky pravdu. A pak tady nechci působit jako ten, který má nějaký recept na štěstí. Protože ať chci nebo nechci, já se ve svém životě potýkám s věcmi, se kterými zápasím, kdy nejsem vždycky ten, který má nadhled a nejsem ten, který by vždycky zvolil správně. A přišlo mi to hodně důležitý se ladit na tuto energii, protože možná i vám to pomůže v tom se dívat trošičku jinak na výklady, se kterými se setkáváte na mém YouTube kanále. Ať už je to třeba právě siderický kompas, anebo je to výklad, který publikuju v průběhu týdne. Já beru karty jako prostředek k tomu, jak najít nějaký záchvěv pravdy. A řekněme, že mým přáním je, aby když člověk neví vůbec nic, co se v nadcházejících dnech bude dít, nebo ztratil nějaké směřování, aby to měl jako takovou pomůcku, která ho možná navede, možná chvilinku povede, ale nevnímám ty své věštby jako, řekněme, nějaké přelomové, převratné, necítím je jako dechberoucí a ani nechci, aby to takovou tóninu mělo. Samozřejmě, že se vždycky řídím svým vnitřním vedením a také tím, co mi chodí. Snažím se spojovat se svým vyšším já, snažím se získávat nějaký nadhled. To, co já jsem vlastně v průběhu uplynulého období tak jako dělal, tak bylo, že jsem následoval to, co karty říkají a mám v plánu to dělat v podstatě dál. Jenom jsem si všímal reakcí vás, co vy vlastně na to říkáte. Ať už ve formě dislajku, anebo ve formě nějakého komentáře. A buď tam převažuje nějaké nadšení z toho, jak to sedí, a nebo tam je třeba opačná reakce, kdy se vám něco nelíbí, ať už jak vykládám karty, nebo jaké karty vykládám, nebo cokoliv jiného. Tyhle ty reakce, zejména ty negativní, neberu jako nutně špatné, spíše vnímám jako, Rajneesh nemá ten návod na pravdu pro všechny a bylo by asi hloupé se domnívat, že ji mám. Ale abych pravdu řekl, tak dejme tomu ten poslední měsíc od toho 15. ledna, řekněme, do dneška, se v mém životě tak jakoby děly ty věci a tak se míchaly ty energie, že mě vedly k přesvědčení, přesvědčení možná silné slovo, k tomu trošičku vás jako vzít do toho mého úhlu pohledu, jo? Jak to vnímám, všechny ty věštby. Protože když potom člověk přistoupí vlastně k tomuto videu a klikne na něj, tak tam může mít přehnaná očekávání. Já nevím, jestli je dobře, když to očekávání člověk má nebo nemá. Ostatně sám sleduju některé věžce na YouTube, zejména zahraniční věžce, kteří jsou pro mě inspirací. A taky netrpělivě čekám, až publikují nějaká svoje videa, protože se třeba v jejich energii cítím dobře a nejde mi tak ani o to, co povědí,
spíš jako, že tam najdu něco, co mě inspiruje pro tu moji cestu. A i když to je nějaká jednotlivost, když to je nějaký střípeček, tak mě to potom pomáhá vlastně projít tím měsícem ve větší lehkosti. Já musím říct, že sám o sobě jsem tenhle ten měsíc cítil hodně energie jako u země, že mě to drželo hodně na zemi, až jsem jako si říkal, jestli se tam nedržím sám. Úplně jsem cítil takové jakoby odpojování od duchovního světa ve smyslu, že není důležité nebo není podstatné pro mě, teď nemluvím o vás, být v té energii 24 hodin denně. Sledoval jsem taky to, jak je pro mě hodně důležité, co žiju sám o sobě bez toho, co mi chodí. Jo, že super jsou všechny ty informace, ve kterých získáváme takové ty aha momenty, ale k čemu pak takové informace jsou, když pak ztratíme to vedení a nežijeme to, co už víme. A otázka je, jestli když dáme teď stranou to, co vyjeví karty, jste schopni žít to, co už víte a cítit se v tom dobře. A to cítit se v tom dobře je podstatné. Protože když se necítíme dobře v tom, co žijeme, tady a teď, když v tom nejsme, řekněme, uvolnění, když v tom není takové to, mám ten svůj život rád, mám rád to, jaké volby dělám a co dělám a jak to mám, když tam tohleto není, tak ten život je jako o něco ochuzený. A možná zmatený. A čím víc se spojím s tím, jak to mám já sám, tak tím líp pro mě. Přestávám se posuzovat, přestávám se hodnotit. Já jsem si tuhle v noci vytáhnul jednu kartu pro radost a překvapilo mě, jaká karta vypadla, protože vlastně vyjadřovala nějaké vnitřní zmatky, vyjadřovala nějaké stresy a rozebírání věcí dokola. No a já jako kartář také samozřejmě používám karty k tomu, abych si vyjasnil nějaké svoje záležitosti. Později je třeba nepřenášel do své práce, ale abych si je prostě nějakým způsobem očistil a tak. No a co teď s tím? Sedím tady a připravuji siderický kompas a cítím, že to není ono. Že ten siderický kompas jako kdyby měl snahu reprezentovat nějaké ideály. Ale k čemu jsou ideály? K čemu jsou ideály? Takže zkusím to teď znovu vrátit do toho základního. Jdu se podívat na to, co mi karty vlastně chtějí naznačit. A buď to přijmu tak, jak to ty karty říkají, nechám to se sebou pracovat, prodýchám si to. To, co mi přijde, že mi nepatří, dám stranou. No a nechám si jenom to, co mě nějakým způsobem inspiruje. Tudíž já se k té věžbě nestavím jako k tomu, co se má stát, a spíš jako k materiálu, se kterým mám pracovat. Dává vám to trošku smysl, když to říkám? Mě v podstatě něco chybí, jo, v těch siderických kompasech. A není to něco, co by mělo vyplynout z věžby, ale týká se to spíš vás, spíš vaši zpětné vazby. Toho, co vy cítíte jako důležité. Často říkám, že se ladím na to, co mi necháváte ve vesmírné schránce, a já jsem měl teď poslední dva měsíce dojem, že v té schránce nic není, že je vlastně prázdná. A já se ptám,
tak řeší něco moji odběratelé, nebo jsou spokojeni, nebo toho mají moc a nestíhají ty informace vnímat, naciťovat, co to je. A co ti, kteří na tohleto video kliknou náhodně? Protože ať chci nebo nechci, nějak to všechno pracuje a když zasedám k těmto videím, tak si říkám, no, jsou tam i informace vložené pro někoho, kdo není mým odběratelem. Četl jsem teď jednu krásnou zpětnou vazbu u Coffee Breaku, kde jedna z divaček popsala velmi přesně, co se jí dělo a cítil jsem, že to, co ta káva vyjevila, nebo ta věžba z kávy vyjevila, že vlastně seděla. A taková zpětná vazba byla pro mě hodně důležitá. Při té online práci já hodně cítím důležitost té zpětné vazby. Ne ve smyslu, jo, to sedí, ne, to nesedí, jako když člověk sebere odvahu a trošičku popíše tu svoji situaci. Samozřejmě vím, že to je těžké v tom online světě, jo, vyjádřit nějakou svoji skutečnost, dávám v šanc vlastně své soukromí, když dávám potom takovou zpětnou vazbu, ale abych pravdu řekl, tak si toho velmi cením, když někdo napíše takový komentář, kde se vlastně úplně celý obnaží a přijde mi, že je to vlastně úctyhodné. Takže děkuju všem, kteří takovou zpětnou vazbu mi dávají. Na co ještě narážím, a není to přímo spojené s výklady tady na YouTube kanálu, ale s osobními výklady, které dělám, videovýklady pro své klienty, tak, že někdy potřebujete něco dovysvětlit, něco potřebujete doťuknout. Že ne vždycky v těch videovýkladech je možné vést ten dialog, že se snažím vždycky vyjádřit podstatu těch věcí a jsou věci, které si můžeme nějakým způsobem přebrat, ale jsou věci, které třeba potřebujeme ujasnit nebo doťuknout. Tak tam mi chodilo vlastně něco změnit a tím, že jsem to nastolil jinak v těch videovýkladech, že tam mají možnost lidé taky napsat něco do komentáře, i když neveřejného v tomto případě, že mi dělá vlastně dobře se na to ještě jednou naladit, na ten výklad a něco doťuknout. Já to zmiňuji, protože by mohl vzniknout dojem, že jsem spolkl všechno moudrost světa, což není tak úplně pravda. A i jako kartář, i přesto, že vykládám už spoustu let, tak narážím na možnosti, které mám jako člověk. Takže asi tak, přátelé. Myslím si, že tohleto je něco, co mi leželo na srdci a o čem jsem sám ani do poslední chvíle nevěděl. Ještě mi hodně vystoupilo poslední měsíc téma pýchy a musím říct, že když jsem se na to ladil, na tu pýchu, tak mi chodilo, že to není taková ta pýcha, kterou si představujeme, že jsem namyšlený, dělám, že jsem tak v téhle z té pozici. Spíš jsem ji vnímal jako nějakou energii, která mě zaslepuje. A teď zase mluvím o sobě, jo? O té své zkušenosti, kdy cítím, že ta pýcha tam je, ale nevím kde a nevím, co vlastně přesně způsobuje. Jenom cítím její energii. Mě v tom hodně pomohla tenhle ten měsíc písnička Rozvíjí se poupátku. Já jsem ji zpíval na Instagramu, pokud mě sledujete, tak v Insta Stories jste to mohli vidět. A já jsem si uvědomil, že pohádka Pyšná princezna je v tomhle tom geniální. Že je geniální v tom, jaký recept dává na rozpuštění té pýchy. Kdy vlastně pozornost dáváme i něčemu jinému, než jsme my sami, v případě Pyšné princezny té květině.
Já když jsem byl v Indii před několika lety, tak česká písnička Rozvíjej se poupátko byla ta, kterou jsem si tam zpíval nejčastěji a vůbec jsem to neměl v plánu, ale stál jsem na ochozu Karma chrámu v Bodhgaji a úplně to tak ze mě samo plynulo a zpíval jsem si neustále dokola. A jak říkám, ten poslední měsíc jsem cítil, že je velmi jednoduché vlastně podlehnout tomu dojmu, zase mluvím o sobě v mém případě, tomu, že vím víc, než vím. Tak, takže to je ten můj proces, o kterém jsem vás chtěl zpravit. A cítím, že to bylo hodně důležité pro mě říct, protože by mohl vzniknout mylný dojem, že já jsem tady od toho, abych říkal pravdu. Já vám můžu říkat to, co vnímám, to, co cítím, co vnímám jako pravdu svého srdce, ale ještě to neznamená, že to je vaše pravda srdce, a že to je vaše skutečnost, že to je vaše budoucnost. Tak, a teď mi chodilo, já si tadyhle proto musím sáhnout, vzít sadu karet jak nahoře, tak dole a vytáhneme si jednu, která nám řekne, co je společné pro všechna znamení v tomto siderickém kompasu. Jestli bych já tomu pořadu neměla začít říkat jinak. Protože to zní vznešeně. Tak. Vydal. Vyšla nám tady karta, která se jmenuje Světelný most. Tak se podívejte se mnou. Princip nahoře je ochrana. Princip dole je rozpadání. Syntéza je celistvost a výsledkem je Světelný most. A já musím říct, že k celému tomu procesu mi tahle ta karta přijde velmi příhodná, že vlastně to, co jsem tady popisoval, nebo jsem se snažil popisovat, je nějaký proces rozpadání. Je to něco, co žiju. Jo, kdy se rozpadá nějaká moje představa, kdy se rozpadá nějaká moje jistota, které jsem se do té doby držel, nějaké moje vnitřní přesvědčení. Ochrana jako princip nahoře je, že mi je dávána ochrana bez ohledu na to, co se mi tady dole děje a jak se cítím a co, jak vnímám. A my máme někde nějakou, nebo my, já, mám někde nějakou navyklou představu v tom, že když se něco rozpadá, že je to špatně a že bych s tím měl něco udělat a že bych k tomu měl zaujmout nějaký postoj a že bych měl vymyslet nějaké řešení. A ta hlava mi vlastně jede na plné obrátky. A co hlava? Celý energetický systém. Jo? Hledá řešení. Je to jako když se skutečně někdo topí, jo? Že hledá, čeho se zachytit. Já mám docela utkvělou vzpomínku v sobě, jak jsem se topil, když jsem byl malý, velmi malý. Byl jsem s rodičema v Jugoslávii a propadl jsem kruhem v moři. A pamatuju si do dneška, jak jsem se vynořoval nad hladinu a jak jsem zaplouval pod hladinu a jak jsem viděl své rodiče, jak se pomalinku, subjektivně pomalinku zvedají z toho břehu a běží ke mně. A je to přesně tahle ta energie toho rozpadání, kdy se nemám čeho chytit a vidím někde v dáli nějakou pomoc, ale přibližuje se na můj vkus až trošičku moc pomalu. A když to přeneseme na ten náš praktický život, tak mi ta karta vlastně říká, ale ono je v pořádku, že se ty věci dějí tak, jak se dějí a že se ti ty věci rozpadají pod rukama. Teď nemůžeš dělat nic, než se vlastně pustit a pomyslně vplout pod tu hladinu. Jo, že to rozpadání tady je jako to, co mám žít, ne to, čemu se mám vyvarovat. Celistvost je jako syntéza. Tedy tím, že akceptuju tuto svoji hloubku, tuto svoji stránku, toto, co se rozpadá, když to akceptuji, že i to jsem já, tak vlastně
se začnu energeticky zpevňovat. Začnu se zpevňovat zevnitř, tudíž nebudu čekat na to, že přijde něco zvnějšku, co mě zachrání, co mě povzbudí, co mě dá jistotu. A světelný most, který vlastně vidíme na té kartě, se pak vlastně začne tvořit. A jak můžete vidět, ten světelný most je ve značné výšce. Takže my, když po tom světelném mostu jdeme vstříc duchovním bytostem, vedení, tak vlastně máme docela dost velkou hloubku pod sebe. A mně přijde, že pro mě samotného třeba ten proces toho, že teď nejsem v těch duchovních energiích, ale naopak, že procházím tím procesem toho rozpadání, je v to, že vlastně získávám důvěru sám sebe, abych, až půjdu po tom světelném mostě v těch duchovních energiích, aby se mi nezamotala hlava z té výšky, která je pode mnou. Ale abych cítil tu jistotu sám v sobě, nikoliv zvnějšku. Chodí mi říct, že vlastně teda ta karta světelný most nám říká, mně říká, že ano, můžu pracovat s duchovními energiemi, ale nejdřív musím získat důvěru sám v sebe, protože jinak bude duchovní svět jenom únikem, jenom toužebným přáním něco vylepšit, něco zachránit, sebe, druhé lidi. Už to cítíte? Jak to vlastně myslím? Jo. A teď, když si tuhletu kartu vezmeme, jakože je společná pro nás všechny, tak uvidíme, kde vlastně vy sami máte nějaký problém s tou důvěrou. Já nevím, co to je. To nám ostatně ukážou karty. Já to říkám vždycky, ale dneska cítím, že už to o něco víc chápete, jak to myslím. Že nechte k sobě promlouvat karty a zkuste je jednou teď nebrat tak, anebo pokaždé, pokud to půjde, že k těm kartám přistupuji, jako když už vím všechno dopředu. Já nikdy nevím dopředu o nic víc než vy sami, s tím, že se snažím vidět v těch kartách něco, co vás bude inspirovat, a tentokrát vám to může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Tak se nechte se mnou teď překvapit, co vám karty vyjeví. Milí blíženci, já vás vítám, tady je Rajneesh. A podíváme se spolu do karet, co si tu pro vás připravili. No, teda. Asi je mám použít. Tak je tu rozložíme.
Ano, první, co mi tady chodí, je porod. Úplně... Nevidím porodního asistenta, nebo porodní bábu, nebo porodního doktora. Vidím tady dítě, které vychází na svět. Vidím tady šťastnou matku. A zajímavé je, že tadyhle máme dvě karty pro postel. Úplně jako vyloženě tady máme pana rohlíčka na posteli, na masážním lehátku, nebo jak chcete, unavenýho. A tady ho vidíme pod postelí. Jo, úplně vyřízenýho, hotovýho, což si dokáže představit jako přirozený proces porodu. Samozřejmě máme tady eso mečů, které může ukazovat na císařský řez. A máme tady toho mága, který má nějaké porodní nástroje. Takže je tady úplně taková energie toho porodu. Může to být fyzický porod, pokud čekáte dítě, anebo to může být porod nějaké vaší ideje, vašeho nějakého nápadu. Další postel, taková stresující královna holí, která se dívá do minulosti, nebo takhle, ona dělá, že se tam dívá, ona se dívá vlastně ve skutečnosti úplně někam jinam. Zkouší to na vás vlastně, jestli uvěříte tomu, že je důležitý tam ještě koukat do té minulosti. A pak tady máme dvojku mincí, která představuje takovou moudrost nejistoty, se mi chce říct. No dobře, tak pomenované bychom to měli. No. A co dál? Tady vytáhnu tři špalíčky. Tadyhle je zajímavé, že máme zase kartu, která hovoří o odseknutí. Jako kdyby tady bylo skutečně potřeba něco rozříznout, odříznout. A zase se to týká té ženy, té císařovny. Máme ji tady podruhé. Ale je tady karta procházky po rodném pobřeží, což mi přijde jako potvrzení jako úspěšného výsledku. Zajímavé mi přijdou ty šaty té císařovny nebo té vládkyně, které jsou jako sešité vepředu, jako kdyby to byla jizva. A ze špalíčků peníze. Dobře, podíváme se dál. Chodí mi tady na toho poustevníka, který mi říká, jsem v tom sám. Což je zajímavé, že to rozšiřuje karta, která má stejnou, naprosto stejnou kvalitu. Nicméně v ní je víc meditace. Já můžu být v klidu. Já nemusím nic řešit, můžu jenom odpočívat. Poustevníka máme pak i na této kartě nahoře v rohu. Ale je tam vědomí, že na to nejsem sám, ale fakticky jsem sám. A pak je tu karta... inspirace, ale takové té muzické. Dostanu nějaký nápad, anebo také něco zaslechnu. A ze špalíčku vina. Můžu mít nějaký špatný pocit z toho, co jsem někde zaslechnul a můžu o tom přemýšlet. A jsem na to sám, co znamená, nemám se s kým poradit a vzniká ve mně zvláštní pocit, jakože možná bych měl něco někomu říct, co si myslím. Tady máme mladíka, máme tady uniformu a zároveň studia a máme tady zvláštní zjev. Ale pokoru. Když vyložíme tuto kartu jako vítězství, jako možnost zvítězit v něčem, tak se tady může pomoct, můžete zvítězit v období 4. listopadu až 22. listopadu. To nám odkazuje vlastně ke znamení vah. Zároveň mi chodí, že vítězství můžete dosáhnout ve spojitosti s nějakou váhou. Jo. Ale pak tady máme Ilva. A lev je období 7. srpna až 15. září, takže řekněme, je tady dost
takových možností, kdy můžete uspět, a zvlášť když vám půjde o nějaké studium nebo o nějakou práci. A špalíček, zneužívání dětí. Ve spojitosti s tím porodem mi přijde, že mám zvažovat vždycky všechny své možnosti, které se mi nabízí, a nevolit tu nejjednodušší cestu. Ve spojitosti s tím vítězstvím mi chodí, že nemám zneužívat své vnitřní dítě, abych něčeho dosáhl. A ještě mi chodí tady vyložit na císařovnu, tady je nějaká zpráva. Je tady kamarádství a je tady dvoření se ze špalíčků. Kariéra. Ano. Trošku mi přijde, že ta císařovna se snaží velmi rychle dostat do pracovního procesu. A to zneužívání dětí by potom znamenalo, že vlastně odkládám dítě, aby o něj někdo pečoval jiný. A vina? Tam mi chodí, můžu za to cítit vinu. Peníze? Budu potřebovat rychle vydělat peníze. A tedy, když se vrátím k začátku toho výkladu, který hovořil o porodu, tak skoro to vypadá, jako kdyby si tady šla žena lehnout na porodní sál už s tím vědomím, že musí něco dělat ještě než porodí, možná s notebookem na nohách nebo a těsně po porodu, a nemůže pustit prostě tu pracovní část svého života. Třeba je svobodná, protože tady se vůbec nehovoří o nějakém partnerovi až na tuto kartu, že tam někdo je, ale není tam. Takže když se podívám na to téma obecně pro vás všechny, tak skoro mi chodí, že vám krk zachrání teprve to, až když ulehnete do postele. Až když ulehnete do postele. A teď je jedno z jakého důvodu, protože tady máme i kartu stresu, únavy, přepracování. Takže zdá se, že potřebujete jenom bez viny, bez pocitu, že něco musím, ulehnout do postele. Stanov si jasné priority, nauč se určité činnosti a řádu a kam vedou tvé kroky. Čas v posteli můžu strávit s tím, že si zodpovím otázku, kam vedou mé kroky, co budu chtít v budoucnu dělat. Naučím se činnosti a řádu, který mi dá pocit ukotvenosti v momentu tady a teď. A jasné priority si stanovím, až si ujasním svůj směr. Karmicky. Chodí mi říct karmické lepidlo teď pro vás. Jak to celé poslepovat? Past. Tak si to přečteme, co vám to říkám. No. A bylo to velmi jednoduché. Pohádal si se, něco krásného z toho vzniklo a ty si pochopil, že hádka a rozkol může být i tvořivý. Pak se něco v tobě sklidnilo. Naučil se schodit po žhavých uhlících. Naučil se zdržet balanc v nejistých dobách a dalo se na tebe vcelku spolehnout. Což mi přijde, že je vlastně popsáno to, co tady cítím. Jo? Že karmicky tam stále na vás působí to, že na vás se lze spolehnout v jakékoliv situaci, i když vám není dobře, i když zrovna rodíte, i když... A možná to máte ty celý jenom pustit bez viny. Doporučení říká, drž se svých zásad a vhled do budoucnosti ukazuje na duševní rozkol. Jo, tam by to mohlo sklouznout tomu, když potom přepísknete to svoje
tempo. Takže takhle, no. A ještě vám tady vytáhnu Anděla hrězdného Avalonu, aby nám to shrnul, ne? Takové až velké nároky. Pachiel, duchovní růst. Přestáváš se vyhýbat bolesti, to je dobré. Otevíráš se hlubší lásce k životu. Uvolňuj nevědomé negativní objednávky do vesmíru, uvědom si své spojení se vším, co je, vzdej upřímné díky za vše, čeho se ti dostává a miluj. Takže to je vlastně karta pro váš růst, pro vaši situaci, je to návod, jak tím máte projít. To mi přijde, že je ta kotva pro vás, to, co vám zachrání ten krk, až tady to teprve. Tak to jenom nadechněte. Tak, a já se budu těšit příště. Mějte se krásně a držím vám palce. Pa, pa. Thank you.